Ahoj, teď se hlásí Dr. Z, další dílem z hry Total War Warhammer 3 a zašel let's play za prince démonů. Máme dobyto krakskou věž, tady nás čeká ještě armáda, jedna nepřátelská a jedno sídlo, které bych docela rád dobil, doufám, že mi ho nevezmou. Bych měl celou provincii, tam mi splní ještě nějaký úkol. Útočí na mě tady nikdo? Asi úplně ne, tady se pohybují nějaký agenti. Můžu je zmasakrovat, nebo se mi minule? 58% neúspěch. Kurňa, ty jsi neschopný, chlapče. Chlapec agent neschopný. Krakská věž, ano, dobyto, tak já to tady postavím, asi ještě počkáme. Ještě možná počkáme chvilku, uvidím, nebo ještě, jak je tam na tom ta posádka. Posádka na tom špatně, no tak počkáme ještě, až se tam ta posádka nějak do to doléčí trošku. A tady se taky doléčíme. Jedno kolo počkáme v sídle a to bude fajn. Jasně, s tebou jsem se nehybal. Já jsem dostal tady spoustu různých nových agentů, tak to bude sranda. Počkej, ty jsi se nehybal. Počkej, on má plný pohyb, ale neukazuje mi to, kudy se může hejbat. Ha? Já nemůžu brát tyhle poklad. Jo, ono to neukazuje ten pohybový dosah. What the fuck? Tady to něco ukazuje. Možná to není vidět jenom. A tady je vidět. A je vidět, jsem slepý, jenom jsem slepý, okej. Okay. Oni nejdou brát těma. Jo, vlastně oni nejdou, ježiš, ne, vlastně šlechticema, jsem debil, oni jdou brát šlechticema jenom prázdnýma. Já jsem si říkal, že jsem to bral něčím. Tak musíme navrbovat nějakého prázdného šlechtice, kolik mám příjem. Není nic moc, ty vole, co to je za démony, okej, okay. Cool. Falco, Alas, Zemo, Jarmain. Já nevím, já mám rád ty kordovy, ty jsou takový... ten je drahý, ty bláho, oplzlej. A nebo Nurgle, to může být sranda s těma jeho nákazama tímhle, to může být dobrý. Slaneš ani cíč mi nějak nelákají upřímně. Nurgle může být fajn, zvěstovatel, nakažlivec, vládnutí, nepřátelské zbroj. Dáme hnisovara, to je dobrý. A magie smrti, štváč, no, taktik. Dáme hnisovara, tyjo, on je drahý, ale strateg, pohybový dosah, hele, pohybový dosah v kampani plus 5%, já ho budu mít stejně jenom na tohle z toho pohybování tady asi, takže, dobrý, tak vezmeme tohle, já mu nebudu dávat teďka armádu ještě, já na to nemám příjmy, když jsem byla úspěšná, no víte to, tak já jsem myslel, že můžu, já jsem si to zase smotal dohromady, okej, okay, tak nic, tak dobrá, máš ještě nějaký pohyb, no, máš minimální pohyb, můžu ti to zrušit? Nemůžeme to zrušit? To nejde, aby... Ach jo, no to nevadí. Tak dobře, jak to dáme na příští kolo, aby on si zajel. Takhle, tak. A jo, stavit nic nebudeme, nemáme stejné peníze. Dobrý. Zničena říše? No nekecej, ty kráso. OK. A Ursum bude řvát? Oh, wow, už se to blíží zase. Takže zase pro duše. Ano, chápu. Dobrý, děkuji, dědo. A vezmeme poklad. A jasně. Krvavý řemen. Regenerace. Počet použití 1. OK. Uzdravení za sekundu trvání. OK, OK. Dobrá. Tak. A tady se mi blíží Kostia. To se mi nelíbí. Hele, už tam má nějaký hrdiny, super. Neúspěch, tyho, dělá si srandu z Lohnis. OK. No a teď mi teda řekněte, co budeme dělat? Vydáme se proti zakázaný citadele, anebo zautočíme na Kostiu? Já myslím, že Kostia bude asi lepší cíl. Teďka v tomhle případě. Asi jo. Už se opět objevily portály, takže můžeme jít pro další asi duši. A... My tady máme ale problém teďka s Kostiou, takže já musím prvé asi vyřešit Kostiu. A Kostia není jediný problém, který tady mám. Mám tady ještě lesního elfa, to je druhý problém.
ten se tady nám nějak to taky rozhodl, že zde bude dělat Braigl, no tak můj agenta, ježišmarja, a ještě no, tenhle, to si děláš srandu. Já fakt potřebuji druhou armádu, ale já nemám peníze na druhou armádu, to je ten problém. Já to zkusím nějak, ale to nemám jak. Já to nemám jak zajet, můžeme to, můžeme se vylodit. Tak, mimochodem oni odstranili, dřív když jste třeba takhle měli nějaký hrdinu nebo šlechtice a zadali jste třeba jakože, aby takhle jel a zadali jste to omylem, jo, a chtěli jste, a teď to jde, ok, ne, počkej, ne. Tady to jde, ale tady to nešlo. A už tady to nepůjde, protože mám pohyb. Půjdem zabít tohohle šmejda. Já nemám prachy, ale. Nemám prachy, jenom jsem daleko. Když jste zadali takhle, jo, tady to jde, ono to jde jenom v určitých místech, aha. OK, tak nic. Jo, abyste si zrušili ten pohyb. No ono to jde taky backspacem to udělat. Protože, by vám pak jeli automaticky a ono se to děje na konci kola, kdy nemáte možnost už jako to ovlivnit a... to je takový naprd. Tak dobrá, tak my se posuneme dál, asi on má 18 regimentů, má tam nějaký hrdiny, dva, má tam jízdu, střelce, carskou stráž a sáně, což je problém. To je docela dobrý. Teď otázka, jestli se držet stále v rámci přepadu. Protože kdyby zautočil na karmínovou, na karmínové žině, tak tam je posádka relativně solidní, tam asi nezautočí z fleku možná, tam bude obklíčovat. Černá strž to má blbý, no, tam by asi zautočil z fleku. Tak uvidíme. No a s tebou já se potřebuji asi vrátit někam domů. Jsem ideálně, uvidíme co tady. Tady tenhle ten Yoda, ten mi na zátoku čepelí asi nezautočí, tam je dobrá posádka. Mohl by na fjord ledových draků, což je až tady. Pohřebiště drakarů má taky dobrou posádku. Nebo respektive takhle nezautočí, on tam může zautočit samozřejmě, to je jako jasný, ale myslím si spíš, že ta... Že to bude chvilku trvat, že to obklíčí třeba nebo něco, že tam stíhnu dojet s nějakou svojí tou armádou. Tady je větší problém, tady mi opět utočí ta armáda na tu karskou věž. Já jsem tady začal stavět to sídlo lepší, tam je posádka pak o něco lepší, ale to nevím, jestli to dolá potom. Tyhle dostali mor, ale to bude, to je zatím málo, tak uvidíme no. Možná asi o to přijdeme zase, co se dá dělat. Jo, počkej. Dáme přepad nebo nedáme? No tady přepad je mi asi k ničemu, co? A ty, na tady v téhle části, tak se posuneme dál. Já mám zase něco, já jsem zase něco dostal. Máme zase nějaký části těla, pravou ruku máme. Těžkou rukavici není v setu náhodou. Přidat všechny sety do výbavy. Tak, ok, máme levou ruku, pravou ruku. Je brutál, masakr. Trošku se nám snížil útok zblízka, no, to je problém, ale... Tak uvidíme, no. Byl pancéřovaný. Když zasáhneme, tak to bude solidní pecka už. A nebo dáme tohle? To mi zníží jenom velení. A já mám všechno, ty jo. Nadměrná, počkej. Ježiš, to je do setu. A tohle, to je co za set? Počkej, tohle. Počká rukavice. Rozeklané holenice. Pravá ruka, levá noha. A, počkej, jo, pravá ruka, levá ruka a noha. OK. A pak já mám obouruční zbraň. Wow. To bude lepší to velení, není tak hrozný. Počkej, ono to ani nezamávalo tím velením. What? Co? Jak... OK. Je úplně stejný? Nevím, OK, dobré. A to má úplně stejný oboruční zbraň, bonus proti pěchotě, to je úplně stejný, ne? Průrazné zranění 30%, průrazné zranění 5%, základní zranění způsobem zbraní 50-75%. OK, tak já nevím, mně přijde, že jim to blbne nějak, ten ukazatel statistik, nebo těch parametrů tady, když si najíždíte a přepínáte, že to úplně nefunguje. Nefunguje to úplně tak, jak by to mělo fungovat. Připadá mi... Počkej, jak to, že najednou nemám pohyb? What? Jsem měl 25%. OK. Zvláštní.
Možná tím, že jsem si změnil ty věci? To snad ne, ne? Dobrá. Jasně, takže... v momentě, kdy se otevřely portály a já bych konečně rád jako šel do zase sbírat duše, tak tady mám jednu armádu, druhou armádu a třetí armádu, která na místa, kde byl nic drhá, že nevím, co bude. Já přemýšlím, jestli kostiu nechat kostiou. Můžu na ně zautočit? Nemůžu, co? Tady taky nemůžu, to je daleko. Jestli nechat kostiu kostiou. A ok, zaber krakskou věž, ale tenhle by tady štve, ten bude docela problém. Ten bude dělat docela problémy. Zautočíme mu na jednotky ještě. Úspěch. Super. Nevím, jestli má nějaký hrdiny, ale začíná obdržovat zajímavé ztráty. Ten bude mít základňáckou nějakou armádu. Pohneme se pohyb pochodovým asi, protože... Nebo dostaneme se někam teleportem? Víceméně jo. Tak. Dobrá, uvidíme. Tady o to teda případně přijdeme, co se dá dělat, to musíme obětovat. Zlohnis, já potřebuju tebe, aby si šel. Tady ten pohyb je strašně pomalej. Aby šel zabít tohohle šmejda, nebo ty hrdiny tam jeho. Kdybys mohl zkusit zabít tohohle, 38% to není moc, ale už se to podařilo. Zatím ne, tak dobrý, tak příště třeba. A jeden je tady, druhý je tady, třetí tady, to jsou všichni mý agenti asi. Ok, pocit, takže dobrý no, tak uvidíme, kdy se začnou objevovat. Šmejdi. Šmejdi chaozácký, no a pak se vrhneme na asi Kornovu. Na Kornovu duši ujíme. Tu už jsem si vyzkoušel za Ogry. Tam vím, jak to probíhá. Sídlo je obléháno. Jasně, to jsem si myslel. OK. A... to mě docela naštvalo, protože jedno kolo zbývalo, abych to dostavil. To v tom to udělal docela chytře šmejd. On má mamuta, to je problém. Já ho asi neporazím, co? No, neporazíme ho. Oni tam budou chodit ztráty. Jo. Co ten Kostia? Kam šel? Já ho teďka nevidím. Se vylodil možná? Ano, vylodil a půjde na tu věž. Tak jo. A teď jsem si všiml něčeho zajímavého v diplomacii, na to jsem fakt nekoukal, to jsem si předtím nevšiml. A to, že vlastně, nebo tohle jsem věděl, máte tady, když máte spojence, tak oni to trošku upravili. Klikneme na spojence, máme vojenský spojenectví, tak myslím, že potřebujete vojenský, asi nebude stačit jenom obraný. Na plný nějaký jako možnosti. Tak máme tady tlačítko válečná koordinace a já jsem původně myslel jako OK, nastavit cíl, dobrý, tak si zase vybereme, na koho mají útočit, jasně, pohoda. A je tady předsunutá základna, já jsem se právě na to chtěl podívat, protože to je, mám to tam za úkol, že můžete v sídle spojence postavit předsunutou základnu, já tady nemůžu, tato frakce nemá žádné dostupné sídlo, předsunuté základny může stavit jen v hlavních městech provincie, ve kterých si své vlastní nepostavila žádná jiná frakce, no. Takže to tady nemůžu teďka udělat jen z těch, kde super, že musíte přepínat mezi svýma spojencema, to je paráda. Ale co je nový úplně tady, v podstatě je, přepracovali systém toho spojeneckého boje a nějakého zapojení spojenců, že získáváte s nima oddanost, je tam nějaký pasivní příjem, ale ten příjem můžete i aktivně získávat, nebo mít nějaký aktivní příjem, a to pomocí spojeneckých misí. On ten počítač, vlastně ten váš spojenec si vydává jako vlastně takový jako mise, jako takový mini úkoly, řekněme. A vy je můžete přijmout. A to je třeba, tady mám porazit armádu. Jo. Jasně, to je tahlensta a to je tahlensta. Takže když porazím tuhle armádu, dostanu 12 oddanost, když porazím tuhle malou armádu, tak dostanu 15 oddanost, dobře. Mám porazit tuhle armádu, 14 oddanost, 15 oddanost, tohle z toho. To přijmeme asi. Já ho sejmu asi. A můžete přijmout to jenom jednu. Ha, to je škoda, to si myslím, že bude
najmout jako toho víc. Že tam bude sice třeba jako časový limit, kdy to musíte splnit, ale že můžete brát víc a to je jenom jedna. Okay. A teď si říkáte, jako k čemu je ta oddanost, jasně, že tady je možnost požádat o armádu. Takže vy můžete za tu oddanost si vlastně koupit jako armádu. Přátelskou. Teď úplně nevím, jestli budu muset platit pak nějaký jako ty náklady na udržování ty armády nebo ne. Každopádně za 60 odnosti naverbuju tohle, no, dva nějaký hrdiny a tři jednotky, jednu základní obyčejnou a pak vlky a ledový vlky, tak to je docela fajn. No, vlci ledový jsou relativně, myslím, že slabí, ne? Ty kožení vlci jsou dobří. A už je to doba, co jsem hrál za Norsku, ale tohle něco je takového, co bych si představoval, trošku líp teda udělalý, ale co bych si představoval v tom, ve Stellaris, trošku jako podobně udělaný, protože ve Stellaris to spojenecký nějaký zapojení do bojů a do války a tohle je fakt hodně špatný a kolikrát je lepší zůstat, jako ti spojenci jsou užiteční jenom na papíře, protože vám přidávají extra sílu, jo? Takže ty ostatní počítačoví protivníci se vás bojejí a nechtějí na vás útočit, ale vy prostě nemůžete s těma počítačema nic jako s těma počítačovými spojencema nic dělat aktivně, jo, takže to je takový pitomý, no. Problém, že on zdrhá. Ještě mu zautočíme jednou na jednotky. Kritický neúspěch, ale ne. Ne. Ježíš, tady mi proudí agenti. Zabijeme tohohle šmejda. Kritický úspěch. A musíme se vrátit. Ta fialová je vidět snad ještě hůř než ta zelená. Tak teďka já nevím, jestli tenhle se bude vracet nebo nebude vracet, nebo co máme. Můžeme se teleportovat na vodu? Asi ne, co? Jestli ho mám pronásledovat, anebo se na něj vykašlat, to je právě ten problém. Protože když se na něj vykašlu a půjdu buď to do portálu, tak už pak nemám šanci, že jo. A když se na něj nevykašlu a půjdu po něm, tak se můžu vrátit a to mě zase extrémně zdrží. Ale on tady nemá co dělat. On nemá zase tak úžasnou armádu a tohle se to nedobije s tou armádou. Myslím, aspoň. Uvidíme. Tak se zase vrátíme, půjdeme na kostiu. Mě to posune trošku dál. Ten teleport. Půjdeme na kostiu a půjdeme do portálu asi. Máme na to 12 kol ještě, dobrý. Jo, a kostě zautočila, já myslím, že to byly ty... Že to byla ta norska. Ta funkce je dobrá, tyjo, ale já nemám tolik... Ani tu základní jednotku nemůžu odvést. No nic, to dáme automaticky, to nemá smysl bránit tohle proti takový přesile. To je příliš. Ta mapa se nechce načíst, to je krásný. Koukám, že... Wow, měl docela velký ztráty. Že některé věci se nezměnily od Warhammeru 2. Mapa se prostě nechce načíst. Doufám, že brzo vydají ten optimalizační patch, ten by byl fakt šikovnej teďka. By se hodil. On to zavřel? Ešmate, budeme si jít do jiného portálu. Kveligové byli zničeni. Jasně. A ty elfové už se nevracejí, dobrý, no tak nic. Tak a my máme tady tebe, dojedeš tam, nedojedeš tam, tak aspoň takhle. Tady nic, dobrá. Jo, my jsme zase přepnutý. Nemůžeš zabít, to poslední nemáš dostatek. Jo, proto žere tohle, jo, vidíš to, proto žere 40. Oh, OK. Tak se musíme posunout. Pochodově asi dáme, protože... Půjdeme asi brchem? Asi jo. Tak.
No. A to lítání tady mi zase snížilo to pouštění žilou. Nebo pouštění žilou, jak se to jmenuje, krve prolití, nebo jak se to jmenuje. Jsem to měl už docela vysoko a... Chůrník. Ty tady nic nebudeš dělat. Ty půjdeš sem. Ten měl kritický neúspěch vlastně, že jo? Ty už jsi... ty už se zhejbal a s tebou já se nikam hejbat nebudu. Jsem přišel o to sídlo, takže mi sklesly příjmy. A je smůla. Kostě zdrhá. On tady dobil tohle a zdrhá. Já ho pravděpodobně budu pronásledovat se svým agentem a budu mu vraždit ty agenty. Mám 30% šanci, no tak uvidíme. 3% jenom na zranění svého hrdiny, neúspěch, okay, tak to se nepovedlo, to nevadí, já budu pronásledovat. Tady máme tebe, tebe zautočíme na tebe, to je 61% šance, úspěch krásný, ano, dej si specialistu, paráda. Tady se nám objevila armáda, oni teda vycházejí asi každých 5 kol z toho portálu, máte 15 kol na to tam ty portály, že jo, do nich vlíz, nebo se objeví na 15 kol. A každých 5 kol asi z nich vyleze armáda. Tak my ji zmasakrujeme. Rozhodně zvítězíme. A přidáme si... Já mám strašně malou tu jednotnou. To bych měl možná trošku... To... Navýšit. Odborníky na útoky. OK, super. A kat. Tak, máme nějaký bodíky a teď do čeho já jsem to tady cpal? Masopsy, válečné psy, zuřivce, jo? To by se docela hodilo. A ono by to taky chtělo ty lepší peníze, že jo? Že ta ekonomika moje je úplně fakt šílená. Tady mám ještě něco rozdělaného, nájezdní. No, nájezdy já nedělám, to je takový... Nemám kde pořádně, dáme tohle, nepočkej. Tak dáme ty peníze. Tak dáme peníze, boom. Armáda je relativně silná. Navíc tady mám tohle blázna, ten bude dostávat bodíky. Takže takhle my doplníme jednotky, můžu to doplnit ještě víc? Nemůžeme, v táborovým se to víc už nedoplňuje. To nevadí, tak se posuneme trošku dál. Počkej, my už nejsme na svém území. Kde je ta hranice do prčic? Já to nevidím, ta fialová je to prkínka. No tak se musíme přepnout do pochodovýho. Já to nevidím v tom. Tak dobrý, doplníme se. A my to budeme muset dobít. A proč zrušili tu žlutou? Nebo takhle. Proč to mají propojený s tímhle? Já bych to chtěl být, jo, vy máte v nastavení tady. Tohle, tady, barva hráče, vy si můžete vybrat jakoukoliv barvu chcete, že jo, ale ona to pak změní úplně všechno, já si chci změnit jenom, jakoby, protože ten pohybový dosah byl vždycky žlutý a tohle byl zelený, že jo, no, teď je to propojený ty barvy nějak, z nějakého důvodu. Ach jo, tady je další armáda a tady na mě taky. My tady máme posádku docela slušnou. To bychom mohli, kolik je těch regimentů tady, boha jo? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, to je plná, to je dvacítková. Okej. Já si tady ani nedostanu tyjo, k tomu sílu normálně během jednoho kola, to je hrozný, tak počkej, si tady musíme posunout, dobrá, já můžu dát, nemůžu, protože jsem se zase neuvědomil, že to je 50%, co, jasně, to 50% je moc, tyjo, na to nájezdnický, to bych se tady vůbec nikam nepohnul. Já jsem získal spoustu nových předmětů, trčící hlavu tady. Tělo nějaký máme nový taky, obrněné tělo chaosu. Mě sníží hodně HPček a bodů za čelní útok, to nechci. Levou ruku novou brát nebudeme, máme tu setovou, tak to si nechám. Když máme tohle, co je tohle, ocas bodci, ok.
A nový ocas máme ještě tady, kousající ocas. Dobrý, necháme si to takhle, jak to máme, to je v pohodě, tady nic, dobrá. A... Jo, tady jsem všechno asi už udělal, že jo, s těma judama. Takže my dobijeme tohle a pak se vrhneme asi do toho portálu. A půjdeme dál. Nemůžeme jít dál, protože já jsem úplně zapomněl, že mi tady obléhá tohle sídlo. A já už mám ztráty, ano, tak já na ně musím zaútočit. A je to Pyrrhovo vítězství teda, to nevadí, bojovat to nebudeme, to by bylo moc na dlouho. Že vyhrajeme, on tady stejně teďka nic nehrozí. Vezmeme si obětinu, tu jednotnou slávu, abychom měli tisícovku. Tak. A jsme sejmuli šmejda, nebo tady agent cizí tamhle, až cizí agent, to nevidí daleko, to mě asi netrápí. My půjdeme na frontu tady s našima agentama. Budeme dát sem, tady máme tohodle, ty není za auto. Počkej, tyhle jsem se zase netrefil do prčic. 66, zlohnis, vlastnost buzuje strach při boji proti Kislevu, dobře, nenávidí Kislev, ano no. Útočí na ty agenty už já nevím po kolikátý. No a my teďka zautočíme, my máme přirozený ztráty, boha jeho z čeho? Mráz. Tak zautočíme na tohle. Těsné vítězství, přijdeme o váleční psy. Ty bláho, no. Tady jsou... Tady jsou střelci nějací, tři střelecký, šest střeleckých. Počká, možná někoho bude moc naverbovat. A to je, ty jo, ok, zajímavý sídlo. Za 1350. Za 1950. Ok, vezmeme tohle z toho. To možná bude lepší střelecká jednotka naverbovat, než ta na blízko. Ty na blízko zmasakrujeme. Střelecký mě budou štvát trošku. Co? Asi jo. Tak, díky kámo. Já ho můžu obklíčit, ale to bude takový jako zdlouhavý zase. Já potřebuju už do toho. Já už potřebuju do toho portálu. Ještě budu muset léčit, jo, ty jednotky teďka. Nějakou dobu. Ale fakt jsem strašně dlouho neviděl hrdinu, který by měl schopnost nebo vlastnost blokovat. To jsem já... Nezrušili to v trojce, nebo mám jenom já takovou smůlu v trojce, že jsem neviděl hrdinu, který umí blokovat? Protože... Úkladný vraždy, jasně, útoky na posádky, na jednotky v armádě, jasně, narušení doplňování, je to tam, ale blokování... Jo, jako pohybu, to, jestli to nezrušili, ty bláho, protože fakt jsem to neviděl. Armáda rozestavěna, je to tak jako hezký sídlo, no, tyjo. Takový jako rozbořený hrad, tady hoří nějaký ohně a na hradbách, to je paráda, takový jako... Jsou tady taky ty pozůstatky jako z nějakých lidských, no, ok, nějaký nic lidských, možná nějakých lidských hradů nebo něco, ale je to takový jakože... Zdivočelý, hodně jako norskanský a nějaký podzemní možná chodby tady jsou, já vím. No, já jsem udělal to, protože to je hrad, který je trošku blbě postavený, není chráněn z žádný strany ničím, že jo, vodou, příkopem, s horama nebo prostě kolem dokola je možný na něj útočit, takže to je smula. Takže jsem ke každému vchodu postavil, no téměř, ke každému vchodu jsou čtyři, jsem postavil nějaký jednotky, s tím, že tady máme teda letecký jednotky, tady mám jenom jako jízdu nějakou, ty masopsy a ty slanešovy jezdce, tady mám postradatelné jednotky, tady mám normálně pak kornovy válečníky toho svého hrdinu a nějaký ty střelce cínčovy a tady mám hlavní víceméně pěchotní nějaký sbor útok plus princ démonů, takže tady je tady letectvo. Možná letectvo posuneme víc takhle třeba sem do strany. Tak, no a uvidíme, zahájíme bitvu. Já mám převahu, co se týče počtu jednotek, že jo, takže samozřejmě jsem to chtěl roztáhnout co nejvíc, aby obránce byl nucen prostě roztáhnout jednotky na všechny pozice a nemohl koncentrovat ty svý síly na nějaký jeden obraný bod, ale byl nucen prostě
byl prostě nucený ještě více stenčit ty svý obraný pozice. Jo. Tady třeba nedal snad vůbec možná nic, no uvidíme, jak to tam vypadá, my pošleme tu armádu rovnou sem. Tady jsou v podstatě postradatelné jednotky, mám tady ty Slanešovy marodéry, mám tady Nurlingy, mám tady ty zverbovaný ty střelce, ty kosary a váleční psi chaosu. Pokud přijdu o cokoliv z toho, tak by to nevadí, že jo? Takže, že to nahradím něčím silnějším potom případně. Tady už postavil nějakou obranu, tady má střelce, tady má jízdu, takže my tam se vydáme vpřed. Ty jsi rychlej, mám okej pocit, tak ty jdi pomalu. A tady taky postavil nějakou obranu, takže se taky vydáme vpřed. Tak, dobrá, letectvo má rozkaz, jízda, vy máte taky rozkaz, tak jdeme na to. Tady máme slanečka a masopsy, letectvo letí, útok ze všech směrů, obklíčený hrad. Počkej, proč se by označila tahle armáda, ty vole, OK, wow. Nepochopil, ale dobře. No, tady to posování jednotek ve formaci v těch sídlech je dost napitel. Dost dobře se to nedá udržovat. Koukám, že největší obranu dal jsem, i když tady já nemám úplně největší sílu. Tak je to takové zvláštní, ale děkuju. Vezmeme některý tyhle lítající zuřivce a pošleme to na tu jízdu, aby to podpořili ten útok. Vy byste mohli přistát zde. A zabrat to. Proč, a oni... Co to je za útok, ty vole, jak útočej? No proto. OK. No proto. Už jsem se lekl. Musíme pauzovat, pač těch armád. Těch jednotek mých tady útočí spousta. Tady má teda tohle 100. Dobrá. To my vyřešíme asi pomocí prince démonů. No, ty střelci tady jsou asi relativně naprd teďka. Dobrá, co tady? Tady už se pouštíme nějak vpřed. Já nerad útočím vždycky jako... Počkej. Z takový už dálky, protože ten počítač ví, že na něj zautočím. Kolikrát to radši nechám jako až těsně na poslední chvíli. Ten můj rozkaz. Protože... On pak ten počítač neví, že jo? Podpoříme tohle. My tohle nezabíráme. Jak to, že tohle nezabíráme? Wow, takže... what? Vy máte s leteckýma jednotkama možnost přistát, ale stejně se nepočítá jako pozemní jednotky a nezabírají ten bod. To je jako fakt. Tak k čemu to je? K čemu to je? Potom ale. To je špatný. To ne. Ach jo. OK. Počkej, to by to dám takhle, protože ty už jsi moc rychlej, ale... Počkej,
co obrnění kosaři. Tak, ty se tady stahujou, mi dělají místo, to je od nich hezký, děkuju. Je pozor na ty věže, ty už si začínají stavět. Pošleme pěchotu sem a... Kde jsou ty druhý střelci? Já mám dva tady, já myslím, že mám dva tady, já mám jenom jeden, okej, dobrý. Tak. Ti se tady vrhli na tohle sto, dobrý, tam jsou podpořený dva lehký regimenty, to je v pohodě. Palte na své bratry. Sejmi je. Dělej. Tak. Dělej. Majzně, nice, hezký, dobře ty. Tohle je velký problém trojky. Ve dvojce to takový problém nebyl. Proč bojujou čtyři jednotky, nebo raz, dva, tři, čtyři, pět, možná šest, sedm. A těhle ale dalších 30, nebo kolik jich je tady, 20, 21. Jako... Ne, takhle ne, takhle to nemůže fungovat. Tak, hezky, tohle je strašně debilní sídlo, upřímně na obranu teda. A Nurglingy dáme první, ty jsou hodně šajze. Oni furt útočej. To je zajímavý. Když potřebujete, aby tyhle ty jednotky útočily, tak stojí na místě a nic nedělají. A když chcete, aby ustoupili, tak útočej. Prince démonu si to bude vyřídit s nima už. Pojďte zničit. Kde máme toho druhého joudu? Ten druhý jouda je tady. Dobrý, tady to vymlátili, tak pojďte. Pojďte dopředu. Tady se mlátíte s těmahle. A tady jsou druzí ještě. Oh, ok. Palte na ně. Nevím, jestli tam má smysl spát další ty... Ne, vyútočte dál. Jestli tam má smysl spát ty krvelační, protože ty tam stejně nevlezou do těch úzkých cestíček, chodbiček. Tak, pojďme si zaletět sem, uvidíme. Dobrý, tady jsme to sejmuli. Jakmile moje pěchota přijde k těm obraným pozicím zde, k těm hradbám, palisádám, tak zautočí zuřivci na ty střelce, aby je trošku pocuchali. A je nechám chvilku tady kroužit. Vypadá to, že mi útočí už na toho, tak jdeme. A tady Nurglingové a marodéři, vy musíte bojovat. Vy na ně palte taky. A ty létající, tady ty trubci, ty tam taky musí zaútočit, šup tam s nima. Tady to zmasakrovali asi už. Nebo ještě ne, ještě to masakrují, tak masakrujte. Jízda by tam mohla zajet už. Marodéři. By to mohli tady sejmout. Vy
odleďte a zase zautočíte. Vy odleďte a zase zautočíte. A vy útočíte. Hezky se tam vyměníte. Tak, paráda. A ona už tam jde jízda, takže ti je tady smetou. A vyzdrhněte. Plošinu ničíme. Já myslím, že na všech frontách to funguje. Tady dostáváme trošku záhul. Prince démonů. Posílím jeho čistě. Pojď se stáhnout, princi. Já ho nemůžu postačit. Aha, on zuří. Aha, okej. Kde mám toho? On to objíždí. Jo, tudy. Okej, okej. To je blbé, že ho nemůžeme označit. Okej. Trubci nám pomůžou. Zaměstnají tohohle šmejda a on si to rozdá jeden na jednoho. Nebo dva na jednoho. A nebo 93 na jednoho. Dobrá. Tak jo, paráda, vítězství. Hezký. To se mi líbí. Jako ty taktický, ty oblíhací bitvy jsou fajn. Že jsou takový hodně taktičtější, že si můžete vyhrát s tou taktikou. Jo? Můžete prostě útočit tady, tamhle, tam udělat klamný útok a tak dále. Jo? Některý, a ty sídla jsou relativně rozmanitý. Za stolik se stejnýma sídlama úplně tak často nepotkáváte, nebo záleží teda, jako když samozřejmě budete furt na jednom podobném území, tak je to stejný. Ale jinak je to dost jako v pohodě rozmanitý. Co prostě zatím Warhammer 3 prostě absolutně nedává, v čem u mě jako zatím ztrácí dost bodů, je to chování těch jednotek a vůbec AI je horší než bývala, no. To je špatný, to musí vylepšit a pak to bude fajn, optimalizace jasně, no, tak to se nedá, to už jsme si asi tak nějak zvykli, bohužel. Ale to chování o jednotek občas je... Já jsem si musel zapnout ten strážní režim, jak oni tu jednotku prostě pronásledujou. Je to sice na prd, protože ve dvojce to bylo zapnutý od základu, myslím, že. Tady je to vypnutý od základu. Bylo to špatný, jako on to je blbý v tom, protože jakmile začne jednotka utíkat, nepřátelská, tak ta vaší začne pronásledovat a vám to rozbije formaci, že jo. Problém je třeba u takových těch armád, jako jsou Skaveni a podobný, který jejich jednotky prostě zautočejí a během 10 vteřin ztratí morálku a zdrhají, jenže během dalších 10 vteřin zase získají zpátky a zase útočejí, že jo. Takže v tomhle ohledu to může být dost jako blbý. Ale tady opravdu se stávaly jako věci, že můj regiment stál 2 metry od nepřátelského a nic nedělal. Jo, nebo že ten nepřátelský utekl kousíček, nabral morálku a zase zautočil z jiného směru a ten můj tam stál a nic nedělal, jo. Prostě ty vaše regimenty nebo ty moje regimenty přicházely jako o příkazy a přestali dělat věci, co jsem jim zadal, aby dělali. To bylo taky divný strašně. Tak jsem to radši zapl a uvidíme, jestli to bude lepší v tomhle ohledu. Nevím, nejsem si jistý, ale snad třeba. Vezmeme Slaneše, Cínče. Já jsem to dal Slanešovi, co? Tady. Cínče už máme. Já jsem to dal Slanešovi. Ten Slaneš má nějakou slabou obranu, mi přijde. Kord má lepší, no. Ale to dáme to Slanešovi, tam tu dáme tu velkou, dáme Kornovi. Nebo já mám už velkou pro Korna. Tak dáme Korna tady a tam dám Slaneše, no. OK. Já tím moc nepřemýšlím, když to zabírám ty sídla, komu to dám, no. To je problém. Hele, můžeme něco navermovat tady. Asi jo. Dobrý, tak já tohle spojím už. Byli jste šikovní, já vám děkuji, hoši, ale potřebujeme silnější něco. A teď si říkám, co? Mně se docela líbí ty Cínčovy řvouni, jestli nebudou špatný. Výhoda proti velkým letí, jejich 16, nebo silnější takový. Ta zbroj je slabá. Ale mají teda nižší rychlost, no, to je blbý. Útok zblízka mají velký. Jo, útok zblízka mají obrovské ty zuřivci. Ah, shit.
Co tady máme dál? Cínčův splozenec. My nemáme žádný pořádný velký stůl, já mám pěchotu furt samou. Ropuchy. Co máme leteckýho? Zuřivce, mouchy a prince. Ty nurglingy hodíme pak do háje ještě. Nějaký bitvě. Vezmem tyhle ty. Kolik stojí ty, mám ty jedno kolo? Mně přijdou jako zas tak lepší. Výhoda proti velkým je fajn, jo, ale oni mají, se na to koukněte ty, jo. Bonus za čelní útok 42, bonus za čelní útok 51, jsou lepší zuřivci. Útok zblízka lepší zuřivci, obrana zblízka lepší zuřivci, protože jsou vytrénovaný už trošičku. Velení teda mají lepší řvouni, zbroj stejný, rychlost lepší zuřivci, síla zbraně ok, lepší řvouni. Ok. Nebo tu Nurglovu bestie. Bestie, to je taková jedna. Ale já mám tyhle dva bossy takový dobrý. Vezmem ty splozence Cínčovi. Jsem zvědavej na tom, dvě kola tady počkáme, stejně musíme doplnit. Jedno kolo musíme doplnit, jednotky, shite, ok. No uvidíme. Dobrá. Ale tohle už asi bude všechno, tyjo. Tady už toho moc neuděláme, že jo. Postavíme tohle. Dneska už nemáme moc času, další díl je za náma. A já... asi pravděpodobně dám... Do nich. Tak, dobrý. A tím pádem to pro dnešek zakončíme. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Hej, on přežil, super. Díky, že jste sledovali tohle video, pošlem ho dál. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.